Den, tady jsem zase zpátky já. Dobrý den, tady jsem zase zpátky já, Tomáš. A dneska vám ukážu vlastně takový návod. Jak vkládat vlastně třeba, nevím, že napíšete, jo. Třeba dělám na flatout, jo. A chcete tam vlastně jakože vložit do toho obrázek, jo. Takže vlastně tady máte sračky různý, jo, kůžete jako lololo. A vy kliknete na img. To vidíte? Img, jo, vidíte v textu img. Jo, vidíte, ale je to vlastně tak jakože uprostřed. No, potom si vlastně najedete třeba na Google, jo, tady si dáte to další panel a www.google.com. Jo, jsme na Google. Teďka si dáte jakože obrázky. A zadáte si vlastně, to chápete, že jo, tak si třeba zadáme flatout, do prdele, flatout, 2, enter, jo, tady máte nějaký obrázky, jo, tak třeba, když tam chcete hodit, já nevím, třeba, jo, hodíme tady tenhle, ne, tady tenhle, hodíme, kliknete na ten obrázek, vyberete si ho, teďka tady tohle to máte. Kliknete pravým tlačítkem, jo, a dáte kopírovat adresu URL. No. Musím upozornit, že je potřeba mít nainstalovaný internet Google Chrome. Tady si najdete takhle tou myší vlastně do toho prostředka, tak a dáte vložit. Jo, vidíte, teďka to máte, a teďka když si dáte náhled, jo, tak prostě tady se vám ten obrázek zobrazí. Jo, je to trošku větší, takže to bych nedoporučovala tam zase dávat tak moc velký, ale jo, prostě tak to je. Tak já jdu udělat tady možná recenzi na ty flatouty, jo, tak jo. Takže mějte se a čuste.